Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Václav a čajový servis. Dobré ráno, Vespolek. Ahoj. Nazdar. Dobré ráno. Ahojky. Ahoj. Tak, tohle je poslední kus na vyhození. Moc pěkné, Micko. Dobře, nazbírali jsme spoustu různých věcí. Ale Božku, na co to chceš? Na recyklaci, Julčo. Co? Recyklace. To smetí se zpracuje k novému použití. Nepotřebné věci Rolík rozválcuje a pak se dají na skládku. Můžu to rozválcovat. Ano, můžeš, Rolande. Béďo, Maxi, dejme se do práce. Hej, Božku, zastavte se u pana Okurky, ten bude mít plno harampádí. Bez problémů, Týno. Dokážem to posbírat? Jasně, dokážem. No, snad. Všechno to pozbírejte. Ne, to nepotřebuju, nepotřebuju. Úplně jsem na tohle zapomněl. Co to děláte, pane Okurko? Vyklízím to tu. Co je v té krabici? Něco velice drahocenného. Čajový servis po babičce. Oh, můžu se podívat? Je velmi starý a vzácný. Ten je opravdu starobylý. Měl bych ho dát radši zpátky. Nerad bych něco rozbil. Ne, to bych taky nerad. Haló, tady Okurka. Ovečka utekla? To je na dělení, hned jsem tam. Vášo, počkej tady. Řekni Božkovi, že to všechno je na recyklaci. Ano. A pohlídej mi, prosím tě, můj čajový servis. Budu ho střežit jako oko v hlavě. Děkuju, Vášo. Co pak to děláš, Božku? Dělám lavičku. Vypadá nádherně. To je dobré, Božku. Bořek stavitel sám recykluje. Opatrně. A možná to bude fungovat, až se tam zatluče pár hřebíků. Ahoj, Václave, nezahraj si se mnou na schovku. Nemůžu, čekám na Bořka. Ale, no tak, Václave, sám víš, že to chceš. Budeme hrát jenom tady, takže až Bořek přijede, hned ho uvidíš, ne? No, tak teda jo. Budu počítat do 20, jo? 1, 3 a 5 a 6. Co hledáš, Božku? Něco potřebného. Nikdy nevíš, co můžeš najít. Podívej, kladivo. Jedem. Snad něco najdeme příště. Určitě. Jasná věc. Příští zastávka je u pana Okurky. Jedem. 12 a 2 je 16 a 6 je 17. Už jdu, jsi připraven? Jsi tady? Ne. Vylez ven, Václave, vylez ven, ať si kde jsi. Ahoj, Hugo. Ahoj, Božku.
Co pak to tu vyvádíš? Ano, nic, Bořku, jenom straším ptáky. Podívej. Vidíš, Bořku? Ano, Hugo. To je určené na recyklaci? Aha, ano, to je ono. Kamarádi, všechno to poberte. Tak a teď zpátky na dvorek. Ahoj, Hugo. Ahoj, Bořku. Ahoj, Vášo. Nashledanou, Bořku. Ach, ne. Poslyš, Hugo, kam zmizela ta papírová krabice? Bořek ji odvezl. Byl v ní čajový servis pana Okurky. Musím jí přivést zpátky. Vrať se, Václave. Teď se mám schovávat já. Nikdy je nedohoním. Už vím co, zkrátím si to přes pole. Bořku, Bořku, kam se poděla krabice pana Okurky? Kde všichni jsou? Nemá to cenu. Nikdy je nenajdu. Pan Okurka se bude moc zlobit. Ahoj, Vespole. Ahoj. No, že nám to ale jde, vidíte. Ano. Ano. Papíry patří sem. A s umělou hmotou uděláme tohle. Oblečení patří sem. A tohle patří sem mezi sklo. Tak jo. Měli bychom se do toho pustit. Dokážeme recyklovat? Jasně, dokážeme. No, snad. Tohle by se recyklovat nemělo. Béďo, nechám to tady a vezmeme to potom na dvorek. Dobře, Týna, rozumím. Václave, už jsem zpátky. No, pána, pan Okurka už je tady. Jak mu to jen povím, je. No, ztracená ovečka se našla. Tak kde jsem to přestal? Pane Okurko, já vám musím něco říct. Co je, Václave? Víte, chybička se vloudila. Bořek odvezl se smetím i váš čajový servis. Je mi to opravdu moc líto. Ach, ne. Můj čajový servis. Jel jsem hned za Bořkem, ale nebyl jsem dost rychlý a nemohl jsem ho nikde najít. To je v pořádku, Václave. Vím, že si to neudělal schválně. Hned Bořkovi zavolám a poprosím ho, aby s ním nic neudělal. Ale ne. Mám vybitou baterku. Rychle, Václave. Musíme se po Bořkovi podívat. To byla ale dřina. Ale bylo to taky moc zábavné, viď, Bořku? Ano, to bylo. A vy jste byli báječní pomocníci. No, nevím jak ty, Bořku, ale já mám velkou žízeň. Jdu postavit na čaj. Díky, Týno, to bude skvělé. Takže, Rolíku, všechno, co zbylo, je odpad. Můžeš to rozválcovat a potom to zavezeme na skládku. Jasně, už se to drtí, už se to válcuje. Doufám, že najdeme Bořka včas. Brzy budeme na dvorku. Snad už bude Bořek zpátky. Počkej, Rolíku, skoro jsem zapomněla. Tuhle krabici taky. Drtí má válcu. Pro pána, zadrž, zadrž. Ne, už je pozdě. Co se stalo, pane Okurko? Je mi to moc líto. V té krabici, co jí Roland převálcoval, byl můj starý čajový servis po babičce. To snad ne. Nezlob se, Bořku. To je strašné. Ale není, Bořku, protože... Třeba by se to dalo slepit. Pro páníčka, na to už je asi pozdě. Ale Bořku, v tom čaj ne... Čaj se nese. Myslím, že nemám na čaj chuť. Dobrý den, pane Okurko. Dal byste si čaj? Ne, děkuju, Týno, já ne.
můj čajový servis. To se povedlo. Tino, jsi skvělá. To je bezva. Můj čajový servis. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.